moc. Násilí. Tyranie. Kontinent zachvátila válka, mor a hlad. Jen potřebuji tvou pomoc. Musíš sjednotit Evropu. Došli jsme k závěru, že jedině únos může přimět Rožumberka, aby splnil své slovo. Ale my ženy neunášíme. Tady jde o krále a jeho pravidla. Otevřete bránu! Proboha. Potřebuju vás živou. Bůh mi jistě sešle sám. Vycvičil jsem ho. Bude připravený. Ale já jsem lepší. Zítra bude vaše. Musíš ji ochránit. Nechám spálit každý strom. Nechám spálit každého, kdo v tom lese je. Skoncuju s ním. Nemůžeme dopustit, aby ji dostal. Kdo bude bojovat, může umřít. Ale za svoji věc. A to je dobrá smrt. Proč to děláte? To je rozkaz. Žižko! Králové možná jsou vybráni Bohem, ale chybují stejně jako lidé.